Jmenuji se Rudá hnízdo. Zdurz, děcka. Zdraví vás po prázdninách zase Rudíček a těšte se na první školní celebrity. Vezmeme vás na muzikál Pomáda a ukážeme vám aj umyté balony od mesa rožky. No a bude toho ještě aj víc. Takže v úterý v 9 večer na očku. Hliník, ticho ty, svině.